Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém vám ukážu elektrický longboard od Laotie. Pojďme na to! Tohle je prosím pěkně Laotie X5. A máme tady dva motory s výkonem 2x 1650 W. Motory jsou toto a je tam vlastně, jak můžete vidět, řemen. Co je důležité říct, jako nesrovnávejte 1650 W v tomhle s koloběžkou, to je absolutně neporovnatelný. Ten longboard by měl být vyrobený z bambusového dřeva. Máme tam baterii s kapacitou 7,5 Ah s napětím 36 V, to znamená vlastně podobná jako třeba má základní Xiaomka, s tím, že deklarovaný dojezd je 20 km. Količka jsou 6-palcová, myslím, nebo 6,5-palcová. A já jsem nikdy nejezdil na prkně. Takže tohle video bude takový vtipný. Já jsem si původně myslel, jestli kameru dám nějakou tyč, budu s tím točit rukou okolo sebe. Tak mi došlo, že bych tím ještě víc zhoršil stabilitu toho stroje při jízdě. Takže kameru si přidělám na hrudník na tyč a nějak vám ty záběry nakombinuju. Ovládá se to, takže na boku je tlačítko, se to zapne, tady dáte power, ono se to spojí a vidíme, ono to na tom videu možná bude blikat, bliká jenom to zelený. Dobrý, co? Takže máme tady reverse, může i couvat, je prostě skate na dálkový ovládání, víš co. Brzda je teda elektrická, s tím, že to umí i rekuperovat při brzdění. Vidíme stav baterie longboardu, tady potom svítí červeně, když je vybitej ovladač a na boku máme změnu rychlostí. Já jsem zatím jezdil jenom na L-ko, jako slow a pojďme to asi společně projet. Musím vám říct, že já jsem z tohle zařízení hrozně nadšený, především z jednoho jednoduchého důvodu. Tahle věc má totiž vůči koloběžce jednu obrovskou výhodu a to jsou její rozměry. To za prvé. A tím pádem, to je přesně taková ta věc. A to je přesně taková ta věc, na který úplně v pohodě si můžu zajet jen tak jako pro kebab, nebo do banky, nebo na poštu a můžu si ji v klidu vzít do ruky. Já vím, že spoustu z vás nakupuje v Lidlu s koloběžkou. Mně to přijde asi, když nepominu Xiaomku, na kterou si ten košík položím, tak mi to přijde takový malinko asi jako, já nevím, jak to říct, nevychovaný, tahat prostě takovejhle stroj do krámu. Ale tohle bude každému jedno, že jo? To si člověk hodí do košíku dolů a prostě jde. Úplná pohodička. Tak. Co teda musím říct, a jakožto neskušený uživatel, tak mě těší, že ta jemnost toho plynu je velmi dobrá. To samý i brzdy, ty jsou malinko ostřejší, ale zase fakticky to funguje o tom, jak moc s tím kolečkem pootočíte, tak vůči tomu to potom reaguje. Zatáčka. Jedu samozřejmě na L-ko, takže omezená maximálka na 12 za hodinu. Ale jo, a to je věc číslo jedna. Druhá věc, mě se teď stalo, já jsem šel k zubaři a zjistil jsem, že oni zrušili většinu parkovacích míst u polikliniky v Budějovicích. Říkám, hej, vy jste prostě banda kokotů. A měl jsem v autě elektrokolo, tak jsem prostě zastavoval někde dál, dole jsem tam na kole. Když měl tohle, tak nemusím z auta složitě vyndávat kolo, nemusím ho nějakým způsobem sestavovat a podobně, prostě to jenom vyndám, zapnu a frčím. Samozřejmě spoustu lidí namítne, no tak jasně, na to jsou dobrý i takový ty hoverboardy, jednokolky, máte recht? Úplně v pohodě. Ale tohle furt má asi výhodu i v tom, že je to takový stabilnější a mám pocit, že to je i na naučení jako jednodušší. Mimochodem ty motory mají jako slušný odpal, o tom vůbec žádná. Wow. Myslím si dá bacha, ať se nerozhejbu. A všeobecně jako to jede pěkně, i na tu jedničku nebo L-ko, takhle do kopce. Pneumatiky, ačkoliv jsou vlastně plný, tak ten jejich nekomfort není tak hrozný. Čekal jsem to o dost horší. Vítr mě samozřejmě rozhází. Mimochodem, přátelé, já vím, jaký budou první komentáře u tohohle videa. První komentář bude, proč se do toho sereš, když na tom neumíš jezdit?
seš trapnej, stojíš na tom blbě a tak dále. A já ty komentáře fakt jako čekám a těším se na ně, protože na to vám řeknu jenom jednu jednoduchou odpověď. Mě napsali z Banggoodu a zeptali se mě, chceš to zkusit? A já říkám, hej jo, to prostě chci zkusit. Někdo mi psal, ať si trošičku utáhnu to zatáčení, což jsem asi jako provedl, ale nemám to asi ještě dost utažené, protože furt to se mnou, tohle je nejhorší, vždycky ten rozjezd. To, aha, tady stojím na motoru, je vždycky nejhorší to prvotní cuknutí dopředu, to se prostě tak jako, to jsem hrozně posraný a je za ušima. Mimochodem, kdybyste se ptali, ptala se mě manželky maminka, já nenadpoužívám slovo tchyně, to přece takový hrubý, jestli to jezdí i samo. Tahle ta X5, která je silnější, tak sama nejezdí, protože jak jsou vzadu ty motory, jo, tak jako jo, ale vidíte to, že se to prostě zastaví, tak ty motory to brzdí. Ta R5, která má ale naopak motor přímo v náboji, má ale menší kolečka, tak ta potom má ten odpor zásadně menší a už by se na ní asi dalo jezdit jako i bez pohonu samotného. No, zatočit. Jako samozřejmě takhle, jak na tom jezdím já, tak se vůbec nedává o tom, že bych to použil jako dopravní prostředek, že jo? Protože já bych tam asi i rychleji jako došel, než bych tam dojel na tomhle s tom. A teď jsem si dal nohy tak nějak, jako vy asi vidíte, jako docela rovně. A už se mi na tom jde docela pohodlně. Vlastně přední nohou, jako na přední noze stojím, zadní nohou zatáčím. A teď jako jde asi rychlejší než chůze, ne? Určitě se to nedá jako rychlostí dopravy srovnávat s koloběžkou. To v žádném případě. Ale je to moc fajn. A co navíc? Když vy na tom budete umět, tak to umí jezdit 40 za hodinu. Což já tomu jako fakticky věřím, protože ty motory mají sílu. Ale fakt je takový, že 40 za hodinu asi na tom nikdy neskusím. A tohle je fajn, můžete si na tom třeba vést nákup, jen to nemí zatáčet, že? Já to jsem se tady dostal do takového blbýho místa. Mimochodem má to i ledky. Vám ukážu. Pojď sem. Je hezký stín. Podržím reverse. A ze spoda se rozsvítí ledky, který mimochodem se mění. Když třeba brzí, tak se rozblikají rychlejc. A i podle toho, jak vyjedete, tak se ty ledky mění, což jim přijde jako hrozně cool. Jako fakt hrozně cool. Tak. Pokračujem. Já nevím, jestli tomu říká krasojída. Fakt ten první rozjezd, ten je vždycky takový prostě hrozně vohubu. Ale fakt si dovedu představit, že když někdo umí na longboardu, tak tohle je pro něj naprosto úžasný dopravní prostředek do města. Kdy ušetří námahu a bude se jí bavit. Navíc když, hele, jedu maximálkou na 12. Zkusím to teda zvednout na M-ko, jo? Myslím, že tohle už je jako 30. Teď už jde určitě rychleji, než jde chodec, ne? A brzdy tam to chce fakt jako jemňonce a on to krásně zabrzdí. Dobrý je, že když takhle z toho člověk spadne, tak to může držet a on mu to mezi tím dojede domů. To je vlastně jako právě, no. Konečně Tesly jsou tady, že to umí jezdit i úplně samo. Ej ne, tohle je prostě věc, která je úplně jako až nechutně zábavná, mě to na tom hrozně baví. A vůbec mi nevadí, že tady prostě jezdím 10 za hodinu. Baví mě to vlastně víc, než kdybych tady takhle se loudal na koloběžce. A mimochodem, co je dobrý a čeho jsem se bál? Já jsem se bál, že to nebude brzdit plně nabitou baterkou. A jo, brzdí to i plně nabitou baterkou. Mimochodem, ono i ty nerovnosti, ono tomu vlastně pomáhá ty nerovnosti samotná konstrukce toho longboardu, že ty přední kola, že jak jsou jakože na zatáčení, tak vlastně s nima se to trošičku jako pohne a funguje to jako pružení. Plná parádička. Takže jako mě psali z Banggoodu, hele, nechceš nám natočit, máme tady dva elektrický skatey. Říkám, já jsem na tom jako nikdy nejezdil. A oni, takže nechceš, říkám, ne, to bude prdel, že to mi pošlete. A fakt mě to doma jako baví, určitě nehrozí, že bych jako, stejně jako mě baví elektrokolo, určitě nehrozí tak pomalu brzdit plynule. Teď teoreticky jako rekuperuju. Kdyby se mi povedlo vychytat, že bych držel rychlost, jo. Držím rychlost a zároveň brzdím. Samozřejmě ty ledky nejsou absolutně vůbec vidět přes den, jo. To je bez šance.
Vítr je teda hodně nepříjemnej. No. Ale dovedu si představit, že tohle budu prostě vozit v autě. Přesně pro takový ty situace, kdy jako nerad bych byl zajetej policií České republiky. Ty byly hodně to zaujalo. Je zajímavý, že co si koupili tady místní četnictvo, nemyslím měšťáci, ale PČRka, co si koupili Kodiaka, tak se jezdí hrozně ukazovat tady k nám na sídlák. Do té doby jsem o nich vůbec nevěděl. Jsem jezdil jen měšťáci. Tak ještě na závěr zkusíme. Furt jedu na tu dvojku, mimochodem na to M-ko, a mám úplně zmrzlý ruce, jsem si nevzal rukavice. Myslím si, že jako je to i věc, na který se člověk strašlivě rychle naučí. Ne, proto jezdím tak pomalu, protože to neumím. Blížíme se na závěr naší malý testovací jízdy. A já bych tady rád udělal dva testy. A to je vlastně jedno a to samý. Sjezd z Plučího kopce a výjezd z tohohle Plučího kopce. Takže já pomalu mačkám brzdu. Nebo mačkám, postočím kolečkem na brzdu. Jo, hele, je to úplně krásně korigovatelný. Pustím, jede. Popotočím, brzdí. Teď jedu ve spinu. Přidám. Nezabiju se. A brzda. Takže jako tahle technická stránka mi přijde, že jako v Laotě je docela zmáklé. Nebo jasně, že to jako jenom nalepili nálepku na nějaký skate, co našli prostě na Alibabě. Ale vlastně co mi přijde úplně paradoxní je to, že tahle věc, která je docela levná, vlastně asi 15 000 bez nějakého kopnu, sám brknu, jestli nějaký najdu, tak je to vlastně nejlíp vyrobená věc od Laotě, na který jsem kdy měl možnost jako jezdit. Nebo ne, jestli to je paradoxní nebo ne. A ty samozřejmě takhle u kopce jsou dvě možnosti. Buď to, že zmáčne reverse a vyjede to opačně. Což evidentně mu nedělá vůbec žádný problém. Ale lidi psali na mý video na Facebooku a na Instagramu, že jezdím opačně, tak si to otočím, aby těch nenávistných komentářů nebylo až příliš. Jo, hele, jako, jestli se chcete v komentářích vyzvracet, tak klidně můžete, já to fakt jako pochopím. Jestli akorát říkáte, do prdele, co to ten Karotka zase dělá za bejkárny. Já tomu věřím. A že to třeba budete vypisovat nějaký skupinář, nejsi, mě to vůbec nevadí. Já jsem hrozně rád za to, že mám možnost otestovat i takovýhle věcičky. Ale ty mám pocit, že se odlepá nálepka uprostřed. Lauty. Jo, jinak tohle je sandpaper. Prostě klasika. Tak, kopec. Ten je jako prudkej. Tady když jdeme s manželkou, s kočárkem, tak v tu chvíli najednou už se jí moc nechce ten kočárek tlačit. Tak pojďme na to. Nechám si tam to M-ko, tu střední rychlost. Úplně krásně. Ten plyn jenom tak jako lochtám, tady samozřejmě nerovnosti. Ty to zvládlo překvapivě slušně. Zaberu a zrychluje i do kopce. Takže jako super. Samozřejmě je znát, že i výrobce si je vědom toho, že ty dva silný motory, je docela hnusný hub, hop, že ty dva silný motory budou užívat baterku, takže deklaruje dojezd jenom 20 km. Ale jako na tomhle je 20 kiláků, to stejně asi jako by nikoho moc nebavilo, ne? Teď jdu podle mě třeba tak 15 za hodinu, 20, podle mě jsem tak jako možná mohl jít 15-20. Teď jdu určitě rychlejší než chodec, ne? Takže a nejvíc se mi na tom asi líbí to, co mě hodně překvapilo. Já jsem si myslel, že si to vezmu na uzavřený parkoviště a tam budu prostě jezdit 2 km za hodinu a říkat vám, jak je to prostě na prd, že se na tom zabijete. Ale já jsem na tom ujel, já nevím, třeba reálně kilometr, možná ani ne. A už v tuhle chvíli vím, že bych byl asi schopný, zdůraznuju, schopný se na tom někam přepravit, aniž bych se zabil. Že vlastně je to velice snadný i na používání. Takže nemůžu samozřejmě objektivně zhodnotit, jestli ty kolečka jsou kvalitní, jestli ty nápravy jsou kvalitní, jestli ten deck z bimbase nebo z bambusu nebo z čeho to vyrábí je kvalitní. To pro vás prostě nemůžu objektivně zhodnotit. Ale jako hračka, jako doplněk ke kolověžce, je to strašlivě zábavný. No nic, hoďte mi do komentářů, co na to říkáte. Jestli byste chtěli, abych se na tom třeba s kamerou prodal nějaký nákup, nebo tak. Mějte se strašně moc krásně a se příště. Čau, jo.